Takže, what's up, lidi? Dneska je tu opět Cupamob s touhle naloženou reakcí. Jak jinak, je tu Kylo. Ahoj, a je tu se mnou klasickýho ráno. Teda, to byl úvod, to byl úvod. To byl úvod, tak... Tak co teď? Reagujeme na... Jak jste si mohli všimnout už v popisku. Hugatox se nikdy broke. Hugo Tox, nikdy broke. Co to má být? Co to je? Nějak track. Součást nějakého projektu? Já nevím. Asi track, jenom. Dlouho jsem vyhozený. Dlouho jsem o Hugovi vůbec neslyšel. Tož od Mumie, pár spolu, jako s tím Rohanem, že jo, Rossignol. Jo, tak jako něco bylo, ale... Ale není to toho tolik. Nebo ne. Nevím, co, ještě co. Je toho tolik. Bez tak ještě, jo, s těma mladýma, s tím Rolls-Autem a Locketeenem a takový. Je toho tolik na listu, mladá společnost. Zrala na očistu. No, myslím si, že nás čeká bez tak nějaká nálož, takový jednorázový track. No, tady na tohle se reaguje dobře. To, na takový... to je Ugotox ze klasa prostě. Nikdy no. Broke, ještě to má napsaný jako, jak se to čte? Broke. Jako broke. Prostě, že třeba nebude broke nikdy, broke bitlik. Dneska je ten úvod takový polavalnější, ale track nás rozpálí. Chrst. Nikdy broke again. Koukám z okna, holuby káry, lidi a shit. Stereotyp scéna, myslím na čupky a prachy. Já Abdul 52 by bude mě chtěl slyšet story. Sorry. Ale posledních 20 let jenom vím, že jsem dost hulil. Chápu. Vzpomínám jenom, jak jsem byl fucked up, že jsem... Posledních 20 let jsem dost hulil, chápu. Jakože, jak to... Jak, to jsem vůbec nečekal, že to tam tak jako... Že to vůbec... On to tam tak jako vpálil, úplně nečekaně. Já Abdul 52 by bude mě chtěl slyšet story. Sorry. Ale posledních 20 let jenom vím, že jsem dost hulil. Chápu. Vzpomínám jenom, jak jsem byl fucked up, že jsem broke. Jak seš ty dal na toho kosmonauta v ten moment? Hm? To je ty, jo. Edit brutální. Jako. Ale ty, ten záběr na ten garáž, ten temnej úplně, ten si mega líbí. Jo, ten, tak to je prostě Tox. To je Tox prostě, takovej artovej prostě. Temnej prostě. No, baví tě to, vždycky prostě. Cítím se většina scény, furt čorovala mi flows. Když řekneš, jedu jak fucking cokoliv, hulil jsme ptákem. Pošli mi šek, zaplať za nápad, nechám tě spát. Ale to nebyl způsob, jak já bych řešil věc. Já jsem hráč, mnohem víc had mi přijde, přežij všechny ty sráče bez pláče. Může být 7 ráno, a i když nejsem rajní pták. Všechny ty platiny, ceny jsou... Co to tam řekl? Že nejvíc hod, počkej, já se k tomu musím vrátit. Nejvíc hod... Šek zaplať za nápad, nechám tě spát. Ale to nebyl způsob, jak já bych řešil věc. Já jsem hráč, mnohem víc hard mi přijde přežít všechny ty sráče bez pláč. Nejvíc hard mi přijde přežít ty sráče bez pláč. Ale bez sráče. Taková lehká nálož toxovská, no. Chytrá, která... Nad kterou se vlastně musíš trošku i zapisit. Myslím, že on za mě jenom vykládá. Co budu ten track? No. Jo, jako jeho síla je neskutečná v tom hlase. Rozmanitost, no, hlavně. Tož to bych jako neřekl, že je úplně jeho hlas jako rozmanitý, ale spíš jako... Jakože prostě mě vždycky na Toxovi hrozně fascinovalo, s jakou lehkostí on ničí tu scénu. Jakože jak ten hlas je klidnej, ale přitom máš prostě, jak já říkám prostě... To je ten jeden z těch raperů, že když ho posloucháš, máš pocit, že k tobě mluví nějaký satan. Prostě, že by to mohlo být jako hlas nějakého satana. Prostě zlo, jakože a je to jako v dobrým slova smyslu myšlený, jako. Jo, to, že oni jsou oba, že i James Cole, to jsou úplně... No, no. Může být 7 ráno, a i když nejsem rajní pták. Čili ty platiny, ceny jsou pro ty, co to neflákaj. Polikády, když vidím, jak pracáš, je co je zrovna... Platiny, ceny jsou pro ty, co to neflákaj. Možná jo, asi by se to tak dalo říct. Měla Mumie platinu? Ale asi jo, to by asi, podle to, mě... asi to nerepoval, ne? Asi...
asi jo. Já už ani nevím, jako za co se to jako udává. To, když ho napíšte do komentářů. To je podle mě počet... Jako streamů. Já jsem to googloval, jo. Streamy. Googloval. Ale dřív to byly jako CDčka, ne? Jo, jasně. Jasně, teď je to jiný. No jasně. To je, je to na Wikipedii, já už to nepamatuju. Jasně, když má to, co to bylo. Nějakých něco tisíc, já nevím. Když měl ten, tak 12 platin, že jo, ten Melanč, že jo, 12 platin. To bylo podle mě, je to třeba nad 100 tisíc streamů. To je blbost, no, to by bylo platinovej každý už. Nevím, nebo milion, nebo... To tak má taky... Je to podle mě na Wikipedii, dá se to najít, nebo někde. Řekl, napište, kdo to ví. Ty kolikrát akorát uděláš podobnej bullshit plus plyn. Když já flušu fucking bars, teče zlato z mých slin. Cítím, co tvý album je tak wack, že by to vypnul i tvůj syn. No, ty vole, tak já nevím. Já bych chtěl vidět... To je originální návož. Fakt cílenou jako věc od něho, nějaký diss úplně. Nevíš, to jsme viděli, že jo? No, viděli jsme, ale už je to dlouho, už je to díl. Ale tak Žugo, to jste... Ej, teď mě napadlo další rapeři, kteří by měli mít společný. Hugo Tox a? No, kdo asi? Hugo James Cole? No. No jasně. Ne, vlastně lidi, já jsem piče, lidi mají. Super. To už má někdy, ne? No, ale jako nový, no. No, tak jako měli, jako určitě. Super tak... Crew nepočítám no. Teďka. Jakože jenom, aby si lidi nemysleli, jakože myslíme nový album. No jasně. Jo, a ty jsme neřekli, no. Nemají ne, nějaký. Takže jako Hugo Tox nebo James Cole by mohl být jako někdo z, jako z jiné scény. Jako mohli by samozřejmě jako oba dva. Jako, že ještě s někým jiným. Ty máš třeba Orion třeba se i za mnou, něco takového. Nebo... To se mi moc ne. Jako ty by neměli podle mě o čem. Jako Orion je jeho vzor, by se ho říct jako z mládí a... Papa Ori. No, ale jako to už může každý, fakt jako, ale jako podle mě James Cole a Hugo Tox, no, tak jasně, společný tak to projekt, bratři, že? Tak to... jako nějaký nový společný projekt by to mohli. Přijde, to přijde, já si myslím, že to přijde. Mohlo by to být jako... To přijde, já si myslím, no. To by bylo jako za mě... A fakt nemají něco za poslední roky, ne? Nevím, ale podle mě nemají jako. To bychom si všimli. Když no, jasný... od Cole bylo... Poslední Goat? Ne. Ne, jo, od Koula. Goat. To se jmenovalo Goat? Ne. Ne, to je podle mě předposlední album. Ještě je... Jo, vlastně ještě jedno. Tohle. Jo, Alien. Jo, Alien, nebo jo, sorry. Jo, předtím Alien. Byl Goat, předtím Stanley Kufenheim. Yes. No ne, asi neměli jako společně. Asi, jako za mě by mělo být prostě teďka nějaký... Návrat Supercrew. To by, jako to jsme totiž neřekli na minulé reakci, říkali jsme společný, co, kdo by mohl mít Alba. Společný Alba. A tady ti dva, jako, bylo by to fajn. Bylo by to hustý, bylo by to nářez. Jdem dál. Hlavně jako co to je, tak to, že zabít. To je prostě úplně šílený. Krásný. Prostě normální posluchač se jako toto neocení, že? To je jasný. Tak jasně, oceníš to ty, protože máš rád rap, znáš Hugo Toxe, prostě víš, oceníš dělá. Ten art. Ale jako doufejme, že co nejvíc lidí, co to uslyší a nezná ho, tak to ocení taky jako. Přál bych si to jako. Takže ještě si to pustíme. Že by to vypnul i tvůj syn. Počkej, ukážu, mám na myslím, co bude. Dobře. Nikdy broke again? Nenapadlo mě, že vlastně nikdy a never je vlastně jako na stejný písmeno. On tam totiž řekl nikdy broke again. Jestli to bude součást nějakého projektu, což ještě neoznámil, tak je to vlastně úplně jedno, no, tak to bude součást.
Ne, tak jakože prostě co k tomu říct, Hugo Talks prostě doručil zase nějakou svou klasičku, nebo klasičku, prostě jako je to takový ten temňoučkej, ten temňoučkej. Nálož, ale vím si, že... A nálož jak smírá. Je to fakt, ale on to celou dobu fakt jako vykládá, úplně tím, jako skoro až mumble rapem, jako fakt už tam jako málo rapu rozumíš. A řekne tam toho syna, ten bar s tím synem. Nálož, zase prostě bodl. On to fakt celou dobu vykládá. To jsem jako... On umí jako, bodat. To jsem ještě neslyšel, to takový track. Kdyby to jako fakt jako vykládal celou dobu. No jako možná už slyšel, aha, jako jasně, chápu, no je to dost originální track na svůj poměr. I klipík příjemný, jsem rád prostě, jo, jsi hrdej na tu českou scénu. Jsi hrdej na Huga Toxe, no. Jsi hrdej prostě, že to je česká scéna. Škoda, že není tak doceněný, no, to až. Toto věřím, že by mohlo jako i za někoho ze zahraničí jako zajímavé, jako fanouška rapovýho, třeba. To je jako že to má takový už světovější nádech. Tak jako, že to nepůsobí česky vyloženě, bych řekl. Jasně, tak ale Hugo to jako obecně jako nepůsobí. Víš co, přijde mi... Ne, já se bavím o tom tracku, já... No jasně, já vím, já ale, myslím, ale že celková je... jako Hugova tvorba jako je za hranice českého rapu. To říkáš nebo se nebudeš? No, to říkám. Tak za hranice jako... Jako přijde mi to úplně jinde, jakože... Fakt jo, tak jako... Nejsou to ty zajetý koleje, prostě klasika. Jo, to je jo. Je to fakt prostě úplně co jiného. Jo, máš pravdu. Takhle, na naší scéně je dost originální a no, zasloužil by si být... Zasloužil by si za mě jako jezdit v tom Mercedesu. Tak on asi jezdí, ne? Tak já nevím co. No jasně, ale... Ale prostě jako, ne, jako on měl prostě být podle mě... Jako nemá se špatně určitě. To ne, ale měl by mít prostě prachy jak Izo. Neby to být jak Rytmus prostě tady, no. No, ale tak jako to je taky trošku jejich chyba, že z části. No jasně, tak oni, to je... Oni ty to každý, on by ti řekl, já to na to mrdám. Ne, já to ani nechci, chápeš? No jasně, ale... Jako chápem si, že prostě... Trošku mi, já nechci říct, on to umí bez peněz, ale jako mně přijde, že trošku by si jako legenda, jako on zasluhoval, aby na něm byly vidět víc juice. Ty peníze. Jo, jako... Má ten chain, že jo, grills. Jasně, všechno. Jako není to žádný chyba. Nemá se špatně, samozřejmě. Ale prostě, kdyby byl na úrovni bohatství Rytmuse, řekl bych, to je zasloužený. Ale jako můžou si i za to částečně sami, oni tomu nebyli dřív otevření, mm-hmm. Rytmus to dokázal, jasně, tohle víme. Jasně. To je jasný, takže tak, no. Takže tak. Takže tak. Hugo Talks, jeden z největších bohů rapových v České republice. Je to tak. Československé, jako takhle, když to bereme na jednu scénu. Bezkonkurenční. To je prostě rapper, který to nikdy nepojebe už. Nikdy nemůže pojebat track. Už se prostě to jako může se to někdy stát, ale... Jasně, ale... Všechno jako, se může stát, ale... Ne. Je to záruka kvality, je to prostě kvalita. Budeme se tady opakovat vždycky prostě. Může mu jebnout v hlavě a může dělat s nějakým youtuberem třeba sám. Třeba s Ertem, ale to snad ne. Mě třeba překvapilo, že Hugo Talks jako udělal ten feat s tím Rohonym třeba. Jako když ti... Ale jo, ale jako... Jako za mě toto Rohony mu musel strašně pomoct. Jako vím si, že když ti dá feat někdo takovej, tak už jsi na té scéně vlastně úplně přijatej. Jasně. Jakože no. Chápeš. Je to taková stupenka, no. No jako jedna z největších, co můžeš dostat. Že to je prostě ta no, že jasně, OG, že je... ta víc než IZO. Jako toto podle mě je mnohem zásadní. Jako dá se to jako, jako srovnatelný, no. Jako, tak IZO má, jasně, taky, a nebo prostě nemůžem říct Smeka, ale... Jasně, Oriona, nebo co. Ale toto je prostě ten rap god. Toto no? Je fakt, za mě je fakt ten vysloveně rap god, který prostě tě vem. Jo, jako brutalita. Rohony, prostě nečekal bych to. A jo, ale tak teďka právě dává jako dost prostor, jako i těm mladým. Jo, je vidět, že je neomezený, že se nechce stavit do role, že já jsem tady největší bůh a vy jste všichni sračky. No. To je jako na něm vidět. A to je sympatický. Dneska to byla taková light reakce, ale doufám, že se vám líbila. Zanechte like a subscribe, tak jak chceme. A follow, samozřejmě. Zase jsme to chtěli říct na začátku videa a neřekli, takže ti, co došli sem. To už je klasika, to už asi necháme vždycky nakonec. Je to v piči. Tak jo, tak zatím čau. Čau.